Sebeobrana sa začína oveľa skôr ako fyzickým útokom a ak sa budete brániť, je lepšie mieriť na oči než do rozkroku. Kniha nielen pre ženy a dievčatá o násilí, sebeobrane a rôznych typoch obťažovania vychádza aj v slovenskom preklade. Autormi sú Jasmína a Pavel Houdek, ktorí obaja roky pomáhajú ženám v sebeobrane. Ahojte. Ahoj. Ahoj. A díky za pozvání. My díky. ďakujeme, že ste prišli. Tak Pavel, ako se právník, kriminolog vlastně dostane k, k sebeobraně? Lebo mohlo by se stereotypně zdať, že je to skôr ženská téma. Hmm, ono to bylo obráceně. Já jsem se nejdřív věnoval sebeobraně a když jsem to začínal učit, tak jsem cítil, že potřebuju i ten odborný background, že potřebuju vědět, jak vzniká zločin, jaká je tam dynamika, jak vlastně přemýšlí zločinci. A proto jsem začal studovat trestní právo kriminologii. No. Uh -huh. A potom, uh, ako se to pretransformovalo na tom, že ty vlastně jsi taky advokát při tom ženském násilí? Často se k tomu teda oba vyjadrujete. Uh, tak to je také, že možno by si někdo povedal, že to ženy robí to advokácie právě při tom násilí. No, ale to je chyba, že jo? Protože to je samozřejmě věc celé společnosti. A já jsem se k tomu zase dostal přes ty kurzy, protože... Na těch kurzech dnes a denně poslouchám historky o násilí, sexualizovaném násilí, o tom, co se stalo, a uvědomuji si, že sebeobrana je jedna část té mince. Jsou to nějaké individuální taktiky, strategie, jak se tomu bránit nebo jak si zajistit, aby k tomu nedošlo. Ale druhá strana mince je celospolečenská změna, protože pokud nedojde k ní, tak se to bude neustále točit v kruhu. jsem na tvoji je jaký? Proč sebeobrana? Proč jsi lektorka? Tak já mám přímou zkušenost s násilím, bohužel. ostatně tak jako většina žen mám zkušenost s obtěžováním, s catcallingem, ale bohužel i s tím nejhorším, což je znásilnění. A já jsem hledala první odpověď v bojových sportech. Takže jsem trénovala, dělala jsem tajský box, dělala jsem box, dělala jsem MMA. No a naučila jsem se dávat dobrý rány, ale to mi nezajistilo, že se mi ty věci neděly. Naopak se mi děly a já jsem nebyla schopná udělat vůbec nic. Většinou jsem zamrzla a i když jsem uměla dát tu silnou ránu, to, co nám vlastně ostatně vždycky radí, že jo, společnost, aby jsme jim dali ránu a pěkně si to s něma 50-50 vyříkali, uh -huh. tak to jsem neudělala. Takže to byla původně taková to myšlenka, jak to teda udělat, jak se za sebe postavit, jak se z toho ideálně dostat, jak se do toho konfliktu vůbec nedostat. No a odpověď byla až moderní sebeobrana. Aby jsem to pochopila, že ty už si měla fyzickou zdatnost, ale vůbec to neznamenalo, že si se dokázala v těch situacích fyzicky bránit. Přesně tak, já jsem neudělala vůbec nic, protože trénink v tělocvičně tě tomuto nenaučí. Oni tě naučí, když je tady trénink, tak tady máš sparring partnera, většinou v nějaké podobné váhové kategorii a jedete drilly, takže direkty, háky, kolena. No, ale to není násilí. Tak to násilí nevypadá. Násilí vypadá úplně jinak. Třeba tak většinou začíná tak, že na tebe někdo zírá, začne tě slékat pohledem, nebo jedeš MHDčkem a někdo ti sáhne do rozkroku, nebo vidíš onanistu, nebo tvůj partner, který ho miluješ, který ho máš ráda, kterého si třeba chceš vzít, tak tě donutí k sexu. Takhle vypadá násilí. Hmm. Jinak... Um... Když jsme hovorili to zamrznutí, tak vlastně takmer 70 lidí, nejen jen lidí vo všeobecnosti, při nějakých takýchto náročných situacích zamrzne. Je super to normálně neurologické, vědecké vysvětlení, že v tom mozgu se prostě uděje, že se vypne to centrum tej, tej akcie. Tak Pavel, právě když jsou to také ty zmeny v mozgu, dá se naučit nezamrznout a reagovat v té situaci? Dá se naučit. Je potřeba říct, že ta reakce je nevědomá. Ten člověk si to nevybral, ale... Existují nějaké strategie, postupy, techniky, jak se naučit tomu předejít a v té akci zafungovat. Patří mezi to třeba správné dýchání, nějaká vizualizace, ale jednoznačně nejvíc pomáhá správně vedený trénink. Ne Takže se boxuje se sparring partnerem, ale prostřednictvím modelových situací, kdy se ten člověk a jeho mozek vlastně učí reakci pro tu krizi a pak na místo toho zamrznutí ten jeho mozek automaticky provede tu správnou reakci, tu naučenou. Jinak hmm. při těch debatách m, často aj keď ja komunikujem nejaké témy o, sexuálním sexuálnom obťažovaní, prichádza taký ten všeobecný názor, že veď to verbálne obťažovanie, že to je taká normálna interakcia mezi mužmi a ženami a že čo mi vadí na tých komplimentoch a že to je predsa niečo, čo nechceme odstranit do spoločnosti, lebo kde si potom vlastne ľudia nájdu partnerov, keď bude sterilná spoločnosť, tak um, proč je důležité vlastně reagovat aj na to verbální násilie hoci někomu za to nemusí zat, že to je násilie a volá to například tím komplimentem? Protože násilí nezačíná tím, že tě někdo bije, že vám někdo dává rány, že vás někdo kope nebo škrtí. To zpravidla začíná nějakou průpovídkou, nějakým třeba homofobním komentářem, sexistickým vtipem, nějakou nevybíravou poznámkou. A teď je potřeba si nastavit hranice říct. Takhle se mnou nemluv, tohle se mi nelíbí, a dát najevo, že tady jsou ty moje hranice a tam já vás nepustím. A já teď mluvím o blízkých lidech, ale samozřejmě to platí i na veřejnosti k lidem, který neznáme. Protože my vlastně nikdy nebudeme vědět, jestli ten člověk, který na nás hevízdá nebo který nás poplácává, postehne postehně, nebo má nějakou povídku, je násilník. My to nezjistíme, ale dáváme mu tím najevo, v případě, že by to byl někdo se zlými úmysly, že tady pšenka nepokvete. A nevím, jak to říct slovensky. <laughs> Na celospolečenský úrovni platí, že pokud tolerujeme sexualizovaný obtěžování, tak tím vytváříme podhoubí pro sexualizované násilí. To jsou spojité nádoby eh, jedno jde s druhým a ani tam není nějaká pevná hranice. No, nedovedeme říct, co je ještě obtěžování a co už je vlastně násilí. Ale pokud to zlehčujeme, pokud bagatelizujeme ty mírnější projevy, tak tím říkáme lidem, kteří chtějí páchat tyto násilí, Hele, tak to je vlastně v pohodě. Tady máme takovou občany druhé kategorie, to jsou ženy, k těm je možné se chovat takhle, takže když to vlastně trošku přetáhneš tu hranici, tak se vlastně nic moc neděje. Víte, co se mi stává? Někdy tomu muži úplně celkom nerozumějí, když se s nimi o tom rozprávám a pochopí to paradoxně, až keď sami zažiju například nějakého geja, který... S nimi začne flirtovat a je jim to nepříjemné. Že si to jako musí zažít až na sebe, což uh -huh. nerozumím, že proč, ale často tuto diskusiu berou osobně muži, že je to nějaký útok uh -huh. na nich. Uh -huh. Pavel, ty to nebereš jako útok na sebe? Proč to ty vnímaš? Je jasné, že drtivá většina mužů nejsou žádní násilníci nebo nikoho neobtěžují, nemají to v úmyslu a nedělají to. Ale to nestačí. Protože když jsme sticha, když se to děje, když jsme na poradě v práci a šéf má nějakou sexistickou narážku na asistentku a my zapíchneme oči do podlahy a nic neřekneme, tak to právě vytváří to bratrství, kdy on si myslí, že to může, že je to vlastně v pořádku. Takže my slušní muži, kteří to neděláme, tak naopak proti tomu musíme aktivně vystupovat, protože nedělat to nestačí a je to problém celé společnosti. My už jsme o tom uh, mluvili na začátku, to není věc, kterou můžeme hodit na ženy a říct, vy se s tím máte nějak jako poprat, to je váš problém. Hmm. Je to problém nás všech, hmm. už kdyby jenom proto, že každý muž má ve svém životě ženu, na který jí záleží. Dceru, manželku, mámu, kamarádku a tak dále, a přece nechceme, aby se jim něco tak vyhodilo. Hmm. No, povedzme si tedy takovou běžnou situaci, například v práci sama kolega nějakou chytí, keď se so mnou rieší robotu a neželám si to. A predstavujem si takú tú bežnú situáciu aj žien, s kterými ja to riešim, že radšej sú ticho, lebo ten konflikt, ktorý príde za tým, keď sa ozvem, býva niekedy horší ako vydržať to, že sa ma teda niekto chytil. Príde také, že veď to bolo len kolegiálne, bolo to zo srandy, a čo to dramatizuješ, ty si taká feministka. Toto sú také úplne bežná, bežná sada a veci, ktoré prídu. Tak um, povedzme nejakú radu, ako toto vyriešiť a ako vlastne sa s tým, že vždy je to konfliktná situácia, ako málo kedy nastane situácia, že mi povie prepač, mrzí na to, pre, prehal jsem to, toto to se nestává, tak vůbec. Hmm. Když se ohradím, tak je to lepší, než být potichu. Protože nechat si to líbit a potom si ty vzpomínky níst další den, další týden, další půl rok, další rok a co si budeme, jako většina z nás si dokáže vzpomenout na nějaký nepříjemný situace, kdy jim někdo překročil hranice a oni nic neřekli, protože se báli právě ze směšnění nebo toho, že ztratí dobrý dojem, tak si dokážeme vybavit zpětně i 10-20 let, a říkáme si, vlastně, proč jsem něco neřekla. Proč jsem se neozvala? No, víte co, já si myslím, že když se ozveš, když řekneš, hele, nelíbí se mi, když na mě takto saháš, nebo nelíbí se mi, když mě oslovuješ zdrobnělinou nelíbí se mi, když mi na zadek, tak to vlastně není nic špatného. To přece není jako agresivní. Jasně, je potřeba to říct důrazně, neusmívat se přitom, nezměkčovat to nějakým prosím, mohlo bys přestat, protože tady není prostor pro vyjednávání. Mně, když se něco nelíbí, tak já nehledám s tebou kompromis. Já to prostě říkám a tak to bude a ty to respektuj. A jestli to nerespektuješ, tam jsou dveře. Není o tom být takto prudérní nebo přehnaná. Nemusí se z vás stát Wonder Woman nebo hnedka jako druhá jasmina. Můžete být pořád sami sebou, být pořád tím, kým jste, ale chránit si hranice. Protože běžná reakce nebo normální reakce na to, když se ohradím, by měla být od toho okolí OK. Ještě ideální reakce je říct třeba promiň, to jsem nechtěl a pokračovat dál. Ale pokud zazní vlastně cokoliv jiné, jiného v případě, kdy se ohradíte, tak jste možná narazili na někoho, kdo je manipulátor nebo jenom blbeček, ale taky možná agresor nebo násilník. Vela žien je roky vychovávané k tomu, že len prosím ťa, posluchaj tichučko, nerob problémy, že často aj rodičia svojim dětem hovoria, že hlavne sa do ničho nestaraj, proste leci svýho, ako sa to hovorí. Tak už to máme tak jako kodované většinou do seba, že nerobiť ty problémy. Tak ako prekonať to, že niekto má problémy s do konfliktu napríklad, je? že teda my dve podľa nás s týmto mm -hmm. nemáme úplne problém a mm -hmm. vieme si to povedať, vieme si sa zastať same seba. Ale nie každý je taká pováňe, je možno introvertka mm -hmm. alebo introvert, tak tak čo v takých případech, když někdo mírnější jako my dve Jasmína? No, já jsem se to taky ale musela učit. Já jsem to předtím neuměla. Sice jsem velmi otevřená a mluvím na rovinu, ale v případě, kdy tady bylo něco takového, jako Jasmínko, nebo z tebe se stala pěkná holka, ty znám, ale vyrostla, tak jsem neudělala taky nic. Takže chci říct, že i ženy našeho typu <laughs> mají problém se ozvat. A hele, co pomáhá? No, je fér si říct, že ztratíme příjemný dojem, že nás možná nepozvou na tu oslavu, že nebudeme ty super, super které, který nikdy nekazí zábavu. Ale my tím, že se ozveme, získáváme něco mnohem důležitějšího. A za prvé, zajistíme si, že ten člověk to dělat nebude, protože ví, že tady nepochodí. Za druhé, vysíláme tím signál i okolí. Protože většinou jsou u toho i další lidé, v případě, v případě, že jsme někde třeba ve škole nebo v práci, tak vlastně tomu okolí dáváme najevo, takhle se tady k sobě chovat nebudeme. A vy tím svým jednáním můžete motivovat další ženy k tomu, aby si to nenechali líbit. Protože kdykoliv se odhalil nějaký případ nějakého obtěžování ze strany, já nevím, šéfa nebo učitele, tak se jako vždycky říkalo, no teď ono se to vědělo, to bylo jako tajemství, ale nikdo nic neudělal, nikdo nic neřekl a až pak konečně přišla jedna, která to ticho prolomila a ozvala se a vlastně vyšla s tou výpovědí. Takže buďme i my ti, co budeme inspirovat ostatní, chraňme si hranice, protože tím ochráníme sebe, dáme tím okolí jasně najevo, že nejsme vhodná kořist a motivujeme další lidi, to za to stojí. Je zapotřebí říct, že sebeobrana, a tohle je sebeobrana, postavit se za sebe, je dovednost. Není to založený na osobnostním typu, na tom, jestli je člověk extrovert, introvert ale je to dovednost, která se dá správným postupem naučit a naučí se ji úplně každý. Hmm. Dobře, Pavle, tak dáme nějaké 3-4 dobré rady pro ty, kteří nás pozerají a chcou se možno dostat do té témy vaše, možno potom přijdu aj na nějaký váš workshop, veď rozběháte to ostatně teraz pomaly aj na Slovensku. Čo jsou také 3-4 dobré rady, ako si zastat sám seba v nějakých takýchto komplikovaných, sexualizovaných momentoch? Mě zaujalo, že jste hovorili, že většinou to nastává s někým, koho poznáme. Například, já ja mám větší strach od cudzích lidí, tak hmm. mentálně, že s těmi, co poznám, si to vím jako celkom dobré vyřešit, ale dáme nějaké tři rady, alebo čtyři, že čo má teda žena, alebo nielen žena, a i ktokoliv, i robiť. První krok je vůbec si uvědomit, kde mám hranice, protože každý je má někde jinde a je to v pořádku. Někomu vadí, košilatý vtipy, někomu ne, a tak dále. Probrat si situace, které se mi staly v minulosti, které mě mrzí, a vědět, kam už nechci ty lidi pustit. Protože potom, když se tam budou blížit, tak já už můžu být na stráži. A ne to řešit, až když ty hranice uh, překročí. Druhá, ať to nemluvím jenom já, chci říct druhou radu o Dobře, čiže si vyhodnotím, co mi vadilo no. v minulosti, pověm si, že tuto už se nechci dostat. Mm -hmm. Takže si to mm -hmm. zhodnotím, potom co? Potom o, v momentu, kdy teda sebe takto poznám, tak zvednout svůj hlas, použít svůj hlas jako zbraň, podívat se přísně, neusmívat se, nezměkčovat to, neprosit o to a říct, tak to ne, nebo dost. Toto se mi nelíbí. Nebo jenom jednoduché, úderné a jasné NĚ. Další eh, dobrá rada by mohla být nediskutovat o tom. Protože ten druhý člověk se pravděpodobně neumluví, už jsme o tom mluvili, ale začne to nějakým způsobem bagatelizovat, zlehčovat, obcházet, ale prosím tě, co děláš, tak minule ti to nevadilo tak není na místě říkat, no víš, ale od minule mi to začalo vadit, dneska nemám den, nebo něco, ne, prostě ne. Zopakovat to důrazně, nepouštět se s tím člověkem do dialogu, protože to je to, co on chce. Hmm. A další důležitý bod je sníst tlak k toho okolí. Za prvé, když to budeme mezi lidmi, který známe, tak se může stát, že někdo řekne, ale prosím tě, když on to tak nemyslel a víš, on se teď rozvádí, tak potřebuje si trošku zalaškovat, nebo on je to <sík> srandy stát, lidi... Už v důchodovém věku, tak mu to odpusť. Když tohle přichází od lidí, který máme rádi, tak to může bolet o to víc. To může být vlastně ta druhá bolest. A i tady se vlastně braňme, i tady to použijeme, zopakujme to znovu, stojíme si za tím a řekněme ne, takhle ne, mě to vadí, tečka. Hmm. A to byly čtyři, já dodám pátou velmi stručně, nebuďte na to sami. Hmm. Když se vám to stane, popovídejte si s někým o tom, podělte se s někým o tom, neduste to v sobě, protože je to samozřejmě velmi stresující zážitek. Vy ste tak perfektne zohraní, obidvaja. Ako vám vlastne pomáha aj pri takýchto debatách, ktoré pozerá teda široká verejnosť, aj pri tých školeniach, že ste muž a žena? Lebo Veľmi. moja skúsenosť uh -huh. je, že muži viac počúvajú, keď Pavel, takýto maskulínny typ, ako si ty, vysokého, silného, statného muža, zrazu komunikuje také ako žensko, jemné témy, empatické témy a vysvetľuje im, že ako sa pri tom ľudia môžu cítiť. Tak pomáha vám to? Velmi. Občas se stává, že když mluvíme do publika, které je přesně půl na půl, někde prostě na festivalech nebo na školách, tak já pronesu něco, říkám třeba nějaký data a neberou to. Pak to zopakuje Pavel úplně stejnými slovy, ale je to bráno lépe. Každopádně pomáhá to, protože samozřejmě obě pohlaví mají nějakou svoji unikátní zkušenost. Navíc já mám pocit, že v tom veřejném prostoru obecně chybí nějaký pozitivní vzory, který si tu z té maskulinity neberou to negativní, že teda my jsme ty drsňáci a urážíme ty ženy a tak dále, ale nějaký vzor pozitivní, který si z toho bere to dobrý, zastat se ostatních a tak dále. Jinak no. překvapilo mě o vaší knize, že jste hovořili, že většina lidí si myslí, že když už dojde k nějakému fyzickému útoku, že nejlepší je kopnout do rozkroku, lebo to je teda bolestivé. Uh -huh. A vy hovoríte, že ne, nebo při tom adrenalině, nebo může být zdrogovaný, spity, že ho to nemusí bolet. Uh -huh. Takže měřit na oči, toto je to, co odporučujete, nebo na tvář, na nos, toto je ta, ta, dobrá rada fyzického útoku? Je to tak, oči jsou mnohem lepší terč, když kopete stejné noze, můžete spadnout a tak dále. Hrábnout prstem do oka zvládne každý, nepotřebujete na to nějaký dlouhý trénink, naučíme vás to za pět minut. Oko je velmi citlivý a velmi dobrý důsledek toho, když rábnete prstama do očí, je, že ten člověk nevidí, že člověk nevidí, nemůže vás ohrožovat. A můžete utěct. Přesně tak. jinak v této knize teda například máte venovaně vašej cére. Uh, venovali ste jej celú tú knihu. Hnevá vás niekedy, čo ju vlastne v životě čaka? Ešte ste písali, že je malá, ale dievčatá od 11-12 v momente, ako trošička začnú transformovat tělo, okamžitě uh -huh. Okamžite zažívajú na ulici a sú to ešte malé deti přesně ten catcalling, komentáre aj rodinných príslušníkov, uh -huh. strikov, hej, uh -huh. uh, detkov. tak máte niekedy hnev, keď viete, že čo ju čaká? Ani ne, protože ta kniha je napsaná právě pro moji dceru a pro ostatní děti. A my si o to slibujeme, že. Tím vymítíme sexualizované násilí, že pomůžeme o světě, že vlastně zase to namíříme na lidi, kteří třeba na kurz nepřijdou, nebo nevím, nečtou články v novinách, neposlouchají podcasty, tak si přečtou knihu. A hlavně my tu knihu chceme dostat do českých a slovenských škol a chceme, aby byla už na základních školách v doporučené literatuře, protože když to zacílíme na tyto malé děti, když už začneme tady na tom druhém stupni, na základce, tak uh, pak tyhle děti nebudou mít v jejich dospělém věku na kurzu a nebudu se mi tam svěřovat s tím, že když jim bylo 12, 13 let, tak zažili první sexualizované obtěžování nebo násilí. A nevěděl, Ty, co dělat. Takže vlastně si o to slibujeme, že za nějakých 10 let třeba moderní sebeobrana vůbec nebude. <laughs> <laughs> <To výbolo laughs> Proč tak. ne? Prýdě? No a vaše dcera věpovedla dní, předpokládám. Velmi Určitě silně, to... <laughs> velmi důrazně a dává ručičky před sebe a umí se ohradit. a někdy mi to ujede a protože jsem jenom člověk, jsem jenom máma, tak jí, řeknu, Marianko, dej mi pusinku a ona ne. Protože někdy sama zapomenu, že bych se měla zeptat, že vlastně potřebuji její koncent a někdy se chci pomazlit, takže ji rovnou beru a ona, když nemá náladu, tak prostě nedá. Ty jsi říkala, že co bude zažívat, ale my si právě všímáme, jak společnost přistupuje k dětem a k jejím tělům a co je vlastně učíme. My učíme naši dceru, že na sebe nemá nechat, se, když nechce a je běžný, že zejména ženy cizí, třeba ve věku babiček, na ní začnou sahat a ona se ohradí, řekne, že ne, nebo já jim řeknu, prosím vás, nešajte na ní, když vám to nedovolila. A oni samozřejmě jsou uražený víš? a říkají, ne, ale já to nemyslím špatně a já vím, že to nemyslí špatně. A nebo se třeba ona ohradí, ona řekne ne a ty lidi se začnou smát. No. a ta, mm -hmm. ta, ta malá mimo. dcera má proti sobě někoho, kdo je dvakrát větší a pětkrát těžší a řekne, že ne a vidí jako smích. A co dítím pro boha ta společnost učí, jo? že nemůže rozhodovat o svém těle, že když je někdo větší, tak na ní může sahat a když se ozve, tak se jí vysměje, což je prostě strašný. Hmm. No, inak máme spoločnosti aj ozaj otrasné zážitky, a teda ja musím říct, že skoro každá z mojich kamarátok zažila muža, ktorý ma v autobuse, vo vlaku, v kríkoch, v parku. Ja jsem to zažila tiež, keď som mala 19 rokov, v autobuse bylo to veľmi nepríjemný, mala som pocit, že život ohrozujúci zážitok. Popiskování, popískovanie, vykrikovanie, v bare, keď len niekto ide na záchod cez nejakú skupinu ľudí. A viem, že mnohí muži hovoria, že jim to velmi prekáža, že nechcú, aby ženy zažívali niečo takéto, ale mnohých mužov aj neustále prekvapuje, ako často to vlastne ženy zažívají. Uh, zažívajú. Tak proč um, prečo sa spoločnosť alebo muži vlastne nedokážu ako keby vyhraniť voči tomuto? Je to nevedomosť alebo je jednoduchšie si povedať, že se to neděje, ako sa tomu venovať? Čo je ten dôvod, prečo to tak ignorujeme? Já si myslím, že je to těžký. Být ten, kdo vystoupí z řady a začne se proti tomu stavět, protože samozřejmě i vůči tobě potom budou mířit nějaké hejty, urážky a tak dále. A být ten, kdo je první, jak řekne, hej, to není v pohodě, tak najednou to kazíš. Jo? Kazíš tu partu, kazíš tu mužskou partu, jsi nějaký renegát a uníst to vystoupení z řady a uníst tu míru hejtu je prostě pro spousty lidí těžký tak je e, pohodlnější koukat stranou nebo do země a dělat, že to nevidím, nebo že to je v pohodě, nebo že e, prostě nic. Hmm. A potom máme ještě e, horší situaci, že už keď se to dostane například i k súdu, znásilnění alebo zneužívání dětí, tak aj v Česku a aj na Slovensku máme rovnaký problém, že podmínka za znásilnění. to je úplně absurdné, aj za zneužívání dětí, čo už úplně mi z toho jde vybuchnout hlava, e, tak ono to vyzerá, že vlastně my nedokážeme... To ani potrestať. A ani ten zlomok případů, které už přijdu na sud. Tak mně je to signál společnosti, že nám je to vlastně jedno? Hmm, hele, my potřebujeme samozřejmě, aby proběhly i nějaké systémové změny. Aby byla třeba redefinice znásilnění. Aby se zvažovalo o přísnějších trestech za zneužívání, znásilnění a obtěžování. A sebeobrana jako taková není samozpásná a nestačí na to. Takže na to jdeme všemi směry a snažíme se vysvětlovat jako fenomény, jako je třeba femicida, jako je domácí násilí, jako je šikana, jako je zneužívání dětí. A to všechno nám pomůže k tomu, abychom k tomu snad jednou došli. A osvěta jako taková dává lidem vlastně zbraň, protože informace jsou zbraň. Tak. Mhm. tak. Ne, ten problém je to, že. My ženy o tom neustále diskutujeme i mezi sebou, aj si vymýšľame strategie, čo robiť v akých situáciách. Všetky ženy sa o tom v podstate mm -hmm. rozprávajú, od puberty až do podľa mňa důchodkového veku. A že by sme tu tému mali vlastne otočiť, pretože v väčšine prípadov páchajú tyto veci muži. Mm -hmm. Ale diskutujú o tom hlavně ženy. Nemali by diskutovat s mužmi. Určitě a my to i děláme a hodně našich aktivit je zaměřený na to mužský publikum, třeba jim vysvětlit ten problém, protože muži to často autenticky nechápou a myslím ty měkčí formy, protože když přijde na domů a řekne, hele, na mě teďka pokřikovali někde v tramvaji nějaký opozlosti, tak chlap často řekne, no nějaký blbci, na to kašli. Jo neuvědomuje si, že to není nějaký pokřikování, že to není to samý, jako kdybych já šel a pokřikovali na mě nějaký ženy, tak bych se cítil trapně a to je všechno. Ale neuvědomuji si, že žena u toho cítí strach, že se čtyřikrát ohlíne, jestli za ní nejdou, jestli to nebude eskalovat, jestli ji někam nechtějí nahnat. A já to už vždycky vysvětluju tak, že ten ekvivalent není že na tebe v tramvaji pořvávali nějaký ženy o plzlosti. Ale ten ekvivalent je, že si šel někde nějakou uličkou a cestu ti zastoupili dva svalovci v tílkách a řekli ti, co mi čumíš, vole? dostaneš podržce. A ty teďka tam stojíš a říkáš si, ty, tak zbijou mě, nebo to je sranda, nebo se s tím spokojí a můžu odejít. Ale ty tohle zažiješ třeba jednou, dvakrát za život, ale ta žena to zažije jednou, dvakrát za týden. Hmm, to je myslím, že velmi dobrý ekvivalent. My vlastně tím, jak učíme, nebo tím, co říkáme, um, necílíme jenom na ženy, ne, nejenom na oběti přeživší a přeživší takového jednání, ale cílíme i na ty původce. Mm -hmm. Protože vlastně tím ukazujeme, co je OK a co není. Kde je ten respekt, co je ještě uh, dobrý a co už je úplně za hranou. A chceme vlastně těm původcům takového jednání dát jasně, najevo, že tohle jednání odmítáme. A nechcem, aby se bránili jenom ti, kterým se to děje, ale aby i to okolí, který je u toho, se těch lidí zastalo, aby něco řeklo, aby řekli, takhle ne, takhle takovou atmosféru tady prostě netolerujeme. Hm. Jinak uh, já viackrát jsem už má nějaký taký zážitek, který jsem medializovala a ty reakce jsou někdy šialené naposledy, mm -hmm. teda opět jeden zážitok z taxiku bol tu a vy jste mi písali, teda nevím, který z vás to bol, ale z vášho mm -hmm. profilu <laughs> Pavel a chápali jste tomu, že žena si zaplatí službu následně do taxíka a není to bezpečné místo protože je zamknutá v autě s někým, koho vidí prvý a důfajme, že poslednýkrát v živote. A stále je šokovat, že žena povie traumatický zážitok, opíše ho, jak se stal, a společnost už začne spochybňovat, mm -hmm. Hovorí, že čo urobila ona zle, čím si to všetko zavinila, pritom sa prosto len vězla domov taxikom. Mm. Prečo? Máme málo empatie? Mm. Eh, Dost lidí si to nechce připustit, že se jim něco podobného může stát. Takže jednodušší je dát si do hlavy, to se děje těm jiným. Mm -hmm. To se děje těm, kteří chodí v noci do parku, kteří udělali nějakou chybu. Já tu chybu nedělám, takže mně se to nestane. A je prostě lehčí si to takovým způsobem racionalizovat, než přijmout tu realitu. Hmm, jinak ty si mi, Pavel, včera že vy jste do knižky přidali. V slovenské verzi kapitolu o taxíkoch, takže je to, to tak, se tam můžu Ano, ano je tam kapitolu o taxících, protože jsme na to dělali takový malý průzkum a je to na neštěstí velmi rozšířený fenomén a je to důležitý v tom, že když se ženě něco stane, jde někde a na ulici se jí stane nějaký násilí, tak většinou si říká, no tak, co tam dělala sama? Měl máš je taxíkem! Ten problém je, že to není vlastně často moc dobrá alternativa a že ten veřejný prostor je obecně nepřátelský k ženám, ať je to taksík nebo ulice. No. Včera jsme měli spolu diskusiu a jeden muž se vás pýtal, že ako zakročit, když chce být ten, který se někoho zastane aj na ulici, jak vidí nějaký konflikt, aby to pro něho nebylo nebezpečné, lebo že se mu stalo, že viděl troch mužov například, kteří mali nějakou interakci s jednou ženou například a cítil se, že... Je, je, v oslabení, mohli by mu ublížiť, mohli by ho fyzicky napadnúť. Slovensko má teda za sebou ešte aj tragický príbeh Henryho akordu, který na obchodný sa takto zastal svojich dvoch kamarátok a zaplatil za to životom. Čiže je tu prosto obava ľudí, že radši uh, radšej sa nezastanem, lebo mohlo by sa mi niečo stať. Mm -hmm. Tak ako bezpečne zakročiť a někomu pomôcť, aby som ja sám seba nevystavil naozaj nejakému vysokému ohrozeniu? Tady ta otázka si zaslouží potlesk, který taky včera ten kluk po té, co se zeptal, dostal, protože to je dobrý, zastávat se lidí. Ale jak popisuješ, nevždy se to může vyplatit, nevždy je to bezpečný, to násilí se může obrátit proti nám. Ale to minimum, co může každý z nás udělat, je zvednout telefon a zavolat policii. Prosím vás hlavně si to nenatáčejte, protože natáčet už umíme, děláme to všichni a vždycky, když se něco stane, tak jako první, co lidi dělají, je, že to točí a říkají si, já jsem ale hrdina, protože budu mít třeba důkazy nebo budu mít skvělý jako video na TikTok. Ne, nedělejte to. První, co vždycky udělejte, když si nejste jistí, i když si nejste jistí, co se tam přesně děje, ale je to nějak divný, zavolejte a řekněte, co se, tam, co se tam děje, řekněte klidně, nejsem si úplně jistá, jistý, je ta situace taková nejasná a řekněte, kde jste. Stačí. Uh, nikdy si neříkejte, že už třeba tu policii volá někdo jiný, protože tohle si řekne úplně každý. A pak ten člověk tam leží, dlouho tam leží, dlouho tam leží a nikdo pořád nic nedělá. Buďte vy tím prvním, kdo zvedne ten telefon a udělá to. A i kdyby se stalo, že tam zavolá více do lidí najednou, tak ten systém je na to nastavený. A hlavně vy té vaší pozice, z toho vašeho úhlu pohledu můžete vidět něco jiného, co ještě uh, těm lidem na tom dispečinku nikdo jiný neřekl. Můžete vidět třeba olejovou skvrnu, kde kousek od toho oheň, nebo můžete vidět, že ten člověk leží na zemi a nehýbe se. Můžete zase říkat něco jiného, takže je to velmi důležité. Zavolat policii je to nejmenší, co každý z nás může vždycky udělat. Mm -hmm. Ještě nějaké rady? Ta obava, že to násilí, když už tam probíhá, se přenese na člověka, který se do toho vloží, je velmi správná, je na místě a velmi pravděpodobně se to stane. To znamená, je potřeba zhodnotit svoje možnosti, schopnosti. To, co můžete udělat, je, že do té situace vezmete další lidi. Jste na zastávce, něco se tam děje, nějaký násilí, tak tam nepůjdete sami, ale řeknete, hele, vidíte, ten chlapí tam obližuje, tak pojďme tam, nenecháme ji v tom samotný. A když tam přijde skupina lidí, tak je prokázáno, že ta ochota k té konfrontaci klesá. Je to opravdu na Nízký živočišný úrovni, že ten rozitý agresor se podívá, vidí tam tu smečku jo, v opravdu těch očích a není t tak ochotný do té konfrontace. Pokud třeba umíte běhat, můžete si dát odstup od toho agresora, protože víte, že mu utečete, tak abyste nebyli v bezprostředním ohrožení, začít dělat nějaký hlasitý zvuk, zavolat na něj, zabouchat třeba do výka popelnice a kapoty auta nebo plechový ohrady, vytrhnout ho z toho, on se zaměří na vás. Dáte možnosti oběti z toho uniknout a zároveň víte, že máte nějaký náskok, kdyby chtěl vás napadnout, můžete utíct. Ale vždy je potřeba zvážit své možnosti a opravdu nevrhat se bez hlavě do něčeho, protože to je fér říct, že to může skončit špatně. Jinak jsem vám ráda, že hovoríte, že volat policii, nebo množství lidí má strach mm -hmm. zavolat policii, mm -hmm. že čokejte a něco, co je v pohodě a mm -hmm. bude to nějaký falošný poplach. Ale Oni o to se je třeba bať, ne? No uvysy. jasně, jo. Ale a budou mě pak votrava, budou mě volat, budu muset jít e, někam jako něco říkat, jo, tak to je e, při v celku přijatelná cena za to, že třeba někomu zachráníte zdraví nebo život. No. A i kdyby přijeli a zjistilo se, že tam nic není, že to je někdo jenom opilé, kdo leží na ulici a byla to jenom hádka, tak pořád lepší, než aby to skončilo zbytečnou smrtí, zbytečným úmrtím, který se stát nemuselo. Je Takže já to jenom srdnu, volejte policii, i když si nejste jistí, co se tam děje. Hmm. A teda však na to si uplatíme, aby přišli no nějakým situacím, které možná nejsou úplně životou ohrozující. Tak pro koho je vlastně vaša knížka? Kdo chcete, aby si ji Ta knížka je zbraň, A nejenom proto, že s ní můžete majet znovu někoho po hlavě, ale protože jsou tam informace. A já myslím, že informace by měl mít každý. Je to pro každého, kdo se někdy cítil ohrožený, ať už fyzicky nebo třeba jenom slovně, že mu někdo nadával, urážel ho, On v té situaci vlastně nevěděl, co má dělat, protože. Nás to nikdo neučí. Když na mě někdo řve, je zprostej, vyhrožuje mi třeba, jde ke mně, tak co mám dělat? Mám mu odpovídat nebo nemám? Mám se na něj koukat nebo se mám koukat do země? Pokud mu mám odpovídat, tak co? Mám se mu omlouvat, mám ho prosit? Tak na všechny tyhle otázky tam člověk najde odpověď. Vy teda robíte kurzy sebeobrany. Včera jste hovorili, že začínáte i na Slovensku, máte no, už tak. prvé tři lektorky. Tak um... Kto najmladší môže ísť na váš kurz? Predstavujem si, že by som mala dceru, mm. dajme tomu má 10-11 a chcela už by som, aby niečo také absolvovala, pretože viem, čo mne začalo, keď som mala 11-12 a bola by som mm. rada na to pripravená. Takže toto už je vek, ktorý môže k vám prísť? Určite. My máme tři takové programy. Jeden je pro základní stupeň, pro první stupeň, tam je to opravdu, že k těm dětem přistupujeme jako k dětem. Dítě se nemůže s dospělým nějak fyzicky měřit, tak se učí jiný strategie. Pak máme druhý stupeň, kde už právě to jsou bohužel dívky, které mývají často zkušenost s nějakým sexualizovaným obtěžováním s onanistama, s blbýma poznámkama na to, že se jim vyvíjí tělo a tak dále. A pak máme program pro dospělí a to je od 15 výš. Každý může při mít. Přesně tak. Ďakujem vám veľmi pekne. Knižku si teda môžu už Slováci kúpiť normálne v knihkupectvách, predpokladám. V každom, aspoň som to zatiaľ tak sledovala, je to tak? V každém dobrém knihkupectvách. <laughs> v každém Ahoj. dobrém. To si povedala pekne Jasmina. Pavel Hudek, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, za pozvání. Ahoj. Ahoj. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli deník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.